Vítám vás u dalšího dílu pořadu Jak na to, pořadu, který se věnuje výstavbě rodinných domů. Dnešní díl budeme věnovat příjezdovým komunikacím ke staveništi a sítím pro zařízení staveniště. Pokud váš pozemek je v lokalitě, kde nejsou ještě dokončené finální úpravy povrchů příjezdových komunikací, zřejmě vám to nepřinese žádné omezení pro vjezd těžkých mechanismů a dalších zásobovacích mechanismů pro vaši stavbu do dané lokality. Pokud je to ovšem jako zde, kde již máme hotové finální úpravy povrchů, je nutné zjistit si, zda dané komunikace odpovídají vjezdu těžších nákladních vozidel a případně mixů na beton a podobně. V případě si sjednat s obcí výjimku na dočasné užívání komunikace pro zásobování stavby. Doporučuji zde i pořídit si detailní fotodokumentaci stavu komunikace, stavu obrubníků před zahájením vlastní výstavby. Tak, aby nebylo možné, případně do budoucna, kdybyste byli vyžádáni nebo vyzváni k opravě například poškozených obrubníků a zámkových dlažeb, budete mít zde velmi dobrý důkaz toho, v jakém stavu se komunikace nacházela před zahájením a například po skončením vaší stavby. Dbejte také na to, abyste znali vaši příjezdovou komunikaci ke stavbě, a to vlastně v celé dílce od nějakých hlavních tratí, z důvodu toho, aby mechanismy dokázaly dojet, aby zde nebyly nějaké mostíky, aby nebyly nějaká výrazná zúžení. To vše by mělo poté korespondovat s tím, jaký systém obsluhy staveniště budete muset zvolit. Je dobré na toto myslet už i ve fázi projektové dokumentace. A nyní se pojďme věnovat sítím pro zařízení staveniště. Sítě pro zařízení staveniště jsou velmi důležitým prvkem. Je samozřejmě nutné při výstavbě rodinného domu mít zajištěn možnost odběru vody a elektřiny. My se nacházíme na pozemku, kde na hranici je již osazena vodoměrná šachta a pilíř elektro. Něco si povíme k tomu, jak docílit toho, že vám provozovatel sítě elektro osadí elektroměr a provozovatel sítě vody osadí vodoměrnou sestavu. Tak, co se týká elektro, zde vidíte naprosto ideální stavební rozvaděč. Připojka na 220 na 380 plus samostatné jištění. Pro montáž tohoto rozvaděče vždy kontaktujte elektrikáře. Budete rozhodně potřebovat po provedení montáže i revizní zprávu, která vás bude poté opravňovat k tomu, abyste získali elektroměr do elektropilíře a byl možný odběr elektřiny pro stavbu. Pokud jste splnili veškeré náležitosti, které se týkaly montáže stavebního rozvaděče, provozovatel místní sítě vám do 7 až 10 pracovních dnů osadí elektroměr do vašeho pilíře. Zde už osazení proběhlo, včetně hlavního jističe, stavba je tak připravena k odběru elektřiny. Tak, co se týká vody pro zařízení staveniště, já teď stojím vedle vodoměrné šachty, respektive vedle jeho poklopu. Vlastní šachta se nachází pod zemí. Je to zpravidla šachta kruhového průměru o hloubce zhruba 1,5 metru, aby vodoměr byl vždy umístěn v nezámrzné hloubce. Po odkrytí podklopu zjistíte, zda je sestava již osazena či ne. Pokud není a jsou zde pouze přívodní trubky z obecního řadu, případně z komunikace, kontaktujte místního správce sítě a domluvte se s ním na osazení vodoměrné sestavy pro stavbu. Jedná se vlastně pouze o administrativní úkon. Pokud je to jen trochu možné, řešte sítě pro zařízení staveniště již před zahájením výstavby rodinného domu. Značně tak zjednodušíte vlastní výstavbu. Pokud nemáte na hranici pozemku možnosti odběrných míst, nejsou zřízeny, samozřejmě požádejte svého manažera stavby, aby vám s tímto pomohl a stavba mohla být jednodušeji obsluhována, co se týká energií. Tak teď už víte, jak na to.